Otec Rudolf byl právníkem, nejdříve pracoval na okresním hejtmanství v Mostě. Později byl ministerským radou na ministerstvu Orby. Zemědělství, ve Vídni, v roce 1906 se oženil s Alexandrou Polákovou, dcerou generálního inspektora na panství hraběte Šlika. V roce 1908 se jim narodila dcera Alexandra a o dva roky později syn Raul. Raulova matka, dcera pěvkyně Carol Hattery, byla hudebně nadaná sopránová pěvkyně. Hrála i na klavír, její umění obdivovala i Emma Destinová. Byla zvána ředitelem Kovařovicem k angažmá do Národního divadla. Avšak odmítla, neboť si to tehdy její ještě budoucí manžel nepřál. S matčiny strany byly v rodině umělecké vlohy. Raulovým strýcem byl malíř Václav Rabas. Sestřenicí Raulova dědečka byla Betty, manželka Bedřicha Smetany.